Desátá výhra pro Pardubice v řadě a nový historický klubový rekord. Pane Zadino, trošku ruší tuhletu historickou statistiku ten fakt, že se vám nepodařilo udržet čisté konto a vlastně celý závěr toho utkání. Tak tomu rekordu, bo já jsem o tom vůbec nevěděl, jo, je to skvělá práce, ale to si myslím, že teď to je jakoby pro Pardubice, samozřejmě pro HC Dynamo. Dobrá vizitka, ale já bych jakoby se vrátil k dnešnímu zápasu. Dnešní zápas jako velmi dobrá první třetina, si myslím, tam jsme opravdu hráli jakoby koncentrovaně, kluci dělali jakoby to, co jsme si měli v plánu, jo, koncentrovaný výkon. Myslím, že super, že jsme přehrávali, vyhráli jsme 2-0 tu třetinu. Druhá třetina nebyla až taková koncentrovaná, už jsme začínali dělat věci, které prostě naší hře nemůžeme dělat. A třetí třetina, prostě to jsme byli furt sami ve čtyřech a ve třech a takhle prostě nemůžeme hrát. Takhle prostě budeme potrestaní, jak jsme byli potrestaní prostě dvouma góly a také do dalšího zápasu se z toho musíme poučit. Budete hlavně zkušeným hráčům Radil Zohorna, vlastně i Košťálek vyčítat, že takhle oslabili svůj tým? Ne, tak my si to říkáme jakoby dlouhodobě, samozřejmě musíme hrát bez faulu, aby jsme měli zatížení všechny hráče, aby jsme pak nehráli na pár hráčů a samozřejmě jako ten faul se může stát, ale nemůžu se to dolovat ani ty starší hráči, ani ty mladší hráči. Přišli jste o Jana Koláře, vypadá to na obnovené zranění té čelisti. Co to znamená jeho případná absence? Třeba víc prostoru pro Ondřeje Chabadu? Tak ten prostě Kolíš má letos tu sezonu prostě takovouhle, pro nás bylo hodně zranění, z jednoho se vyléčí, spadne do druhého, prostě má obrovskou smůlu a nám se teď bude vracet, David Musil asi se nám bude vracet teď čero, takže si myslím, že to opravdu vlastně dáme dohromady, ale samozřejmě Chabada bude s námi jezdit, bude na svým beku a když prostě tu přijde dostane, tak on to bude vždycky dobře, ten ice time, který má ten svůj ice time a je to nějaká naděje pardubického hokeje, takže na něm budeme furt pracovat. V minulých dnech se hodně skloňovalo jméno Jana Mandáta a jeho návratu do Pardubic. Může naskočit 13. ledna. Kdy se ale k týmu připojí? Tyhle informace ještě jakoby nemáme. Zatím uvidíme, zatím hraje tu East Coast soutěž. Tam bude hrát, víme jako nějaký datum, kde může jakoby zasáhnout do hry a uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet.